Passeggiavo col cane nel bosco e vedo una luce vagare. Mi avvicino, ma io ti conosco, aiutami a ricordare. Veramente son sempre vicino, ma tu non ti accorgi di nulla. Impegnato con il tuo destino, che la coscienza ti annulla. Tac. Cosa devo fare io? Parlare? No? Mi fa delle domande lui, perché no, io non parlo. Říká Luisa, bude dobré, pokud máš nějaké otázky. Mám. Dobrý den, ahoj. To je moje žena Monika. Ahoj, děkujeme. Mamko, to je tady to červený světělko. Ano, taky patří všem, kteří to mají rádi. Ahoj, Igor. Ahoj. Ahoj. Prendi, vien. A c'è una seconda? Sì, prendila, guarda. Ci sono. Esattamente, perché Monica prendi. Si occupa dei bimbi. Budem si povídat za třech? No, jasně. No, perché questo se parleremo uvidíme. Così in tre, perché lui ha bisogno capire dove mettere la videocamera per avere tutti noi. Uvidíme. No, cioè, diciamo principalmente lei. Freddy è io sono energetica corpora, una scala. Takže to je ten skrytý muž, který je za vším. Ho fatto neanche ciao anch'io, ma lo farò alla fine. Ok. Sì. Luiso, když jsem sem jel, tak jsem napsal k sobě na Facebook a na YouTube. Quando venivo su questo viaggio, scrivevo sul Facebook. Sì. Že sem jedu. Che sto arrivando fino qua. Ok. A řekl jsem lidem, aby napsali otázky. Aby chiesto la gente di scrivere le domande. Ok, questa è una bella cosa. A položím tu nejjednodušší z nich. E io adesso metto quella prima, quella più semplice. Sì. Co je smyslem lidského života? Che cosa è il senso della vita umana? Quello che sei dice. Sì. Allora, da dove cominciamo? Od cuzzacci. No, il senso della vita umana è sperimentare la materia. Jedním z úhlu pohledu, se kterým bych mohla začít, je že smyslem života je zároveň experimentovat zkušenost ve hmotě na planetě Zemi. Per sviluppare totalmente lo spirito. Proto, abychom dokázali kompletně rozvinout svého ducha, svou část ducha. Mi viene da dire che hanno fatto una domanda di quelle che richiedeva tre anni per rispondere. E io je to fantastická, jednoduchá otázka, která by vyžadovala odpověď asi tak 3 let. Che ci vorrebbero 3 anni per capire quel che ho detto io. A tak jsem odpověděla tak jednoduše, že může trvat 3 roky, než pochopí. Tak já jsem trošku udělal vědomě humor. Jo, scherzavo, all'inizio. Ma va bene, va bene, va bene. To je moc dobře. Va bene, buono cominciare così. Tak je dobré začít. Já si myslím, že v duchovních věcech je humor přítomný a že je nutný. Io penso che a livello spirituale umore è molto importante. Sicuro. Můžu se zeptat, čím se teď Luisa konkrétně zabývá? Posso chiedere di che cosa ti stai occupando adesso in questo periodo? Allora, beh, io sono al servizio. Já jsem dělník, já jsem ve službách. E mi sto occupando dell'umanità, del pianeta. A mým úkolem, mým posláním je spolupodílet se na
tom procesu probouzení lidských bytostí na Zemi. Samozřejmě to se týká i mě samotné. Mi sto occupando dell'umanità del pianeta e di me. Questo sicuramente. A tak se starám o lidstvo i o sebe. Sì. Co jí teď přináší radost a co jí teď přináší smutek? Che cosa ti porta adesso la felicità e che cosa ti porta la tristezza? La tristezza me la porta vedere quanta gente è ancora addormentata. Smutek mi nese nebo přináší to, když si ještě uvědomím a když vidím, kolik lidí ještě spí. E sapere anche che molti non si risveglieranno a questo giro. I to vědomí, že mnohým se nepodaří v tomto období probudit se do té míry, jak by bylo potřebné. E la felicità invece me la, diciamo, cosa mi crea felicità è il sapere che sto per tornare a casa, che stiamo per tornare a casa. Ale a to, co mě na druhou stranu činí šťastnou, je vědomí, že se vracíme domů. Na té vědomé úrovni jsme v procesu probuzení, kdy se vracíme na zpátek domů k tátovi. E questa è la felicità più grande per me. A to je pro mě to ta největší radost. Sì. Prostor se otvírá. Il spazio si sta aprendo. C'è un bello spazio qui, eh? Si aprono sempre bene gli spazi spirituali. Tady ten prostor je velmi, velmi dobrý na otevírání dalších rozměrů. Všimla se Luisa, že když lidé hovoří o Bohu, že se někdy drbají na hlavě? Hai fatto caso che delle volte la gente quando parla di Dio si gratta sulla pineale? Beh, bene, si massaggiano meglio la pineale per poter ricevere meglio. Pokud tomu tak je, tak je to rozhodně dobře, protože si tak aspoň masírují pineálu, tu vrchní čakru a to je dobrý stimulant. È un'antenna la pineale, quindi. Pineala je naší anténou. Si fai così? La massaggi. Pokud ji občas promasíruješ, tak je to dobrý. Česky šišinka. Říkáme šišinka. Nella nostra lingua noi lo chiamiamo šišinka. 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 Cosa è che ha un termine preciso, šišinka? Sì, cioè sì, vuol sì. dire grattarsi no, la testa. No, è un termine proprio per questa parte. Ah, dai, bellissimo. In Italia non lo so. Luisa, jak se to prosím stalo? Com'è? Jak to všechno začalo? Com'è tutto iniziato? Com'è tutto successo? Já se vyznačuju tím, že někdy kladu trošku jiné otázky než ostatní. Tu mi fallo. Io sono molto conosciuto che faccio le domande diverse di altri. Sì, bellissimo, però mi piace. To je moc dobře, mě se to líbí. Mi piace il suo modo di fare domande. Mnoho lidí řekne Luisa, duchovní učitelka. Molta gente dice Luisa, la maestra spirituale. A někdo jiný řekne, každý o sobě může říct dneska, že je duchovní učitel. Altro dice, ognuno può dire che un maestro spirituale, no? Prosím, co se stalo ve tvém životě? Che cosa a jak to začalo? Kdy jsi pochopila, že něco je jinak? Come si svolto? Allora, come hai capito che le cose sono diverse? Io sono nata già arrabbiata. Puoi dire già così. Já jsem se už narodila na strana. E mi sono guardata intorno e ho visto, no, non è la mia storia. A podívala jsem se okolo sebe a řekla jsem si, tohle není můj příběh. E ho fatto una fatica bestiale a continuare a sopravvivere fino a quando non si è aperto il canale. A že to není příběh nikoho z nás, že je tady vytvořená realita, která nesouvisí se skutečností. A musím říct, že jsem velmi prožívala velmi obtížné období až do okamžiku, než se mi odevřel komunikační kanál.
Io ho vissuto 20 anni una vita hippie. Já jsem 20 let žila život hippie. E lo sono tuttora oggi. A já jsem hippie i teď. To jsem si nechala, to je můj způsob života. Sì. E trovo che la vita hippie è il modello migliore di tutti per vivere. A já osobně vnímám, že ten způsob života a smýšlení na úrovni hippie je způsobem života svobodným a že by prospěl každému. Quindi per me per esempio, cioè come posso dire, ma se mi fai domande è meglio, altrimenti io vado libera e vado per la mia. Sì, sì, vai. Ok. Come se sono svolte le cose, sei entrata nel contatto. Sì, diciamo che il modello degli indiani d'America del Nord era ed è sempre stato il mio modello preferito, cioè per come vivere. Já jsem odedávna vnímala například i severoamerické indiány jako moudré, jako nositelé moudrosti, jejich způsob života, ten původní způsob života, je velmi přirozený. Non sono una mistica. Já nejsem žádný mystik. Sono una persona energetica. Questa è un'altra storia. Mi interessa l'energia. Mě zajímá energie, síla. Pu apprezzo l'India, apprezzo tutte le sue diciamo discipline, le sue correnti spirituali. Oceňuji velmi i Indii se všemi technikami, které se tam provozují a učí, praktikují. Io sono un atlantidea. Já jsem si vědoma toho, že jsem zároveň zde působila v období Atlantidy. Mně nejpříjemnější je Atlantida. Ale dovol, děkuju. Grazie. Ale dovolím se zeptat, jak to začalo? Mě zajímá ta bolest, přes kterou se prosáklo to vědomí. A kdy byl první kontakt? Teď nemluvíme o kontaktu v roce 76. Já mluvím o tom ještě, když ta malá holčička, když možná plakala, když jí to nešlo ve škole. A mě mi interesa questo processo, che tipo di dolore dovevi soffrire per entrare, non sì, parlo sì. Adesso di 76, parlo ancora di forse quando eri bambina. Sì, da sempre, da quando sono nata praticamente, da quando sono nata. Ma il dolore era la mancanza dell'amore. Per me bolestí, ta bolest to byla, byl nedostatek lásky. Jako to, že jsem vnímala, že na světě není dost lásky. Io sentivo intorno a me fin da sempre che non c'era amore su questo piano, cioè l'amore era troppo basso, non c'era amore. Já jsem od dětství cítila, že úroveň lásky, projevené lásky v každodenním životě na zemi je velmi nízký. E poi sono sempre stata diversa, sempre, sempre. A věděla jsem, že jsem jiná. Ero praticamente non ero sul mio pianeta originario. A věděla jsem, že nejsem na své původní planetě. Anche se io amo la Terra, la amo. Ale já velmi miluji planetu Zemi. Io amo questo pianeta profondamente. Já ji velmi hluboce miluji. Io credo che Dio ci abbia fatto un regalo enorme. A myslím, že Stvořitel nám dal fantastický dar mít tu příležitost prožít zkušenost, jakou jsme přišli prožít právě na planetě Zemi. Proprio per la profondità della missione, per la profondità della prova così forte. A ta velikost toho daru odpovídá právě důležitosti našeho poslání tady na Zemi. E proprio per la bellezza di questo pianeta, la sua carica umana, la sua carica forte proprio. Planeta Země, matka Země je neuvěřitelně nádherná. A svou nádherou a laskavostí nám poskytuje nádherný domov.
Co se stalo v roce 1976? Che cosa è successo il 76? Mám na mysli ten první kontakt. Intendo dire il primo contatto. Ah, beh, io chiaramente adesso posso dire che il contatto io l'ho sempre cercato. Posso dire questo. V současnosti z mého stavu vědomí si uvědomuji, že jsem neustále hledala ten kontakt, vyhledávala ten kontakt. Chiaro. No, a quel tempo non avevo la chiarezza che oggi, chiaramente. V té době jsem ale samozřejmě neměla jasnost své mysli tak, jak ji mám teď. Però io mi sono interessata di ufologia per 10 anni, dai 20 anni e 30 anni, quindi adesso ne ho 60. Já jsem se zajímala o tehdy, to bylo pojmenováno jako ufologie, od svých 20 do 30 zhruba. To znamená, 10 let jsem vlastně procházela jakousi nevědomou přípravou. Era così, cioè io cercavo una risposta molto profonda dentro di me. Já jsem hledala v sobě hlubokou odpověď na otázky, které jsem měla. Io vedevo troppo quello che succedeva domani e che sarebbe successo dopo 20 o 30 anni o 50 anni, vedevo tutto, cioè viděla jsem příliš zřetelně to, co se bude dít dál, ať už zítra, za týden nebo za 20, 30 let, měla jsem schopnost vhledu. E la gente era troppo stupida, troppo chiusa, troppo. V té době lidé byli velmi hloupí, velmi omezení. La gente non vedeva, non sentiva, non capiva assolutamente niente. Neviděli, necítili, nerozuměli. Vivevano tutti come ancora adesso moltissimi, vivono una vita totalmente lontana dall'essere da vivere una vita equilibrata, centrata, normale. V současnosti ještě stále mnoho lidí žije život v představě, že něco musí nebo že něco nesmí, a v kontextu, který je jim diktován. Ale ta situace se už velmi změnila od tehdy. E quindi cosa dire? Cercavo chiaramente. Poi io ho sempre dipinto, disegno, dipingo, sono un artista, faccio creo. A tak já jsem stále hledala. A pak zároveň jsem vždycky měla to cítění na umělecké úrovni. Vždycky jsem malovala, kreslila, tvořila. Vivevo facilmente delle condizioni di trance. A velmi snadno jsem se dostávala do stavu tranzu. E quindi per me era così, io entravo in trance spesso e volentieri, a volte anche due o tre volte al giorno da quando ero bambina. A tak od dětství se mi stávalo, že jsem vstupovala do stavu tranzu i třeba dvakrát, třikrát za den. Avevo anche dei vuoti di memoria, momenti non riempiti, buchi di ore. Měla jsem i určité okamžiky, které jsem si nepamatovala. Ho sempre avuto molti problemi a dormire, per esempio. A to bylo v době, kdy ještě žila s rodinou, s rodičema? Questo era ancora quando vivevi con la famiglia? Sì, fin da quando ero bambina. Ano, od dětství. Da sempre. A co se dělo? Jak ty tranzy vypadaly? Přicházely nějaké informace, nebo byla to spíš jakási melancholie? Co to bylo? Trans, ty venivano informazioni? No, non più che informazioni, io sentivo l'energia che arrivava. Víc než informace. Uscivo dal corpo. Já jsem opouštěla fyzické tělo a vnímala jsem energii. Vnímala jsem, jak přichází energie. Uscivo, hai detto anche questo, che uscivo dal corpo, eccetera. Uscivo dal corpo, facevo viaggi astrali, non ero qua. Cestovala jsem, říká se tomu astrální cestování, prostě jsem tady občas nebyla. A kdy se teda, což je to, kam jakoby směřuju, co se pokouším i kvůli sobě samotnému, i kvůli lidem, posluchačům,
Zkusme pojmenovat tu chvíli, kdy se z té hledající a zmatené stala už ta, která začala vnímat a která začala už předávat. Sto cercando di inquadrare anche per me e anche per gli altri quale c'era il momento o come è successo che da quella che è confusa sta cercando diventa quella che sa, che già percepisce. Sì, no. Allora, io già percepivo quando ero bambina, non è che ricevevo i messaggi, come adesso, capito, che bla bla bla, e io ricevo, cioè, e decodifico quello che arriva. Allora erano sensazioni, percezioni, energie. Ty věci nejdřív šly, jakoby byly takové jemné. Ten počátek nebyl žádný jako velký start, prostě jsem vnímala jednotlivé jemnosti. Ma però bisogna dire che proprio perché avevo queste spesso questi momenti così era questo che mi indirizzava verso una certa strada. To, že jsem často prožívala takovéto stavy, mě přivádělo, přinášelo na tu cestu, vedlo mě to. E all'età di 20 anni appunto comincia ad essere il momento in cui sul pianeta si cominciano, cioè sui vari giornali venivano fuori notizie di UFO, capito? E questo era per me una cosa molto interessante. 20, tak se na světě začaly objevovat informace i v novinách, že prostě informace o pozorování vesmírných těles. A to bylo, tam jsem cítila, že je to něco, co se týká i mě, něco, vedlo mě to tím směrem. E per questo dico, la mia vita è stata tutta guidata fin dal primo momento, dal primo momento fino ad ora. A proto říkám a vnímám, že můj život, stejně tak jako i životy nás všech, jsou vedené, máme své průvodce, kteří nás vedou. E quindi all'età di 20 anni che avevo già cominciato a vivere di arte, avevo già le bambine piccoline e vivevo di arte, per me fu l'occasione per cominciare a prendere questa via di ricerca molto molto forte. A tak jsem vlastně když mi bylo 20, tak se najednou otevřelo toto téma, které jsem začala intenzivně studovat, začala jsem se dozvídat o tomu fenoménu, o tom fenoménu UFO. Ma io sono nata all'inferno, veramente. La mia è stata una vita infernale. Lo è tuttora adesso, anche se molto meno. Ma è stata una vita molto infernale la mia. Chci říct, že já jsem se narodila hned po druhé světové válce a můj život byl velmi, velmi náročný. Můžu říct, že to dětství jsem prožívala, to bylo skutečně peklo. E quello che mi ha tenuto in vita, mi ha tenuto in piedi, è stato proprio che io percepivo, sentivo e vedevo. A to, co mě drželo celý život od dětství na nohou, bylo, že jsem vnímala velmi silně, že je něco dál, altra něco realtà, dalšího, další realita, další rozměr. Io sentivo che nei momenti peggiori della mia vita, anche quando ero piccola, nella famiglia, con i genitori, con le loro liti, con i loro problemi, cioè ogni tanto c'era quel momento di perfezione. A já jsem vnímala, že i v tom období dětství, v tom období prožívání s rodinou, kde to často bylo hodně náročné, vždycky se tam objevily takové ty momenty klidu a momenty, kdy jsem věděla, že je něco dál, něco, co mi posílalo jako vizitky. Io sentivo che Dio era vicino a me. Questo io sentivo. Okamžiky, při kterých jsem cítila, že Bůh je se mnou. E sentivo anche che molta gente, tanta, tanta gente. Nelle stelle quando guardavo il cielo, vnímala jsem zároveň, že i mnoho vesmírných bytostí je s námi.
Že zdaleka nejsme sami. A já jsem vnímala jejich přítomnost. Vnímala jak? Vnímala, cítila, tušila, komunikovala. Prezenca, comunicavi già con loro? Non con la parola, no, li sentivo intorno, sentivo che c'erano. Nebyla to komunikace na úrovni slov, ale cítila jsem je okolo sebe. Li sentivo intorno, li ho sempre sentiti. Ho sempre sentito che noi non eravamo soli. Vždycky jsem cítila, odedávna jsem cítila, že nejsme sami. E ho avuto anche la fortuna e la sfortuna di avere un padre particolare. Měla jsem štěstí i smůlu v tom, že jsem měla velmi zvláštního otce. Una famiglia particolare. No, řekněme, celá rodina byla zvláštní. Una famiglia molto sensitiva in generale. Velmi citlivá rodina. Ma nella mia famiglia specialmente, mio padre era uno scrittore di pezzi musicali. Můj otec byl spisovatel nebo jak se tomu říká, kompozitor textů. Hudebník? Ne, psal texty. Textař. Suonava 7-8 strumenti. A zároveň hrál na 7 nebo 8 hudebních nástrojů. Era un buon disegnatore. Byl to velmi dobrý malíř. Era un tipo molto particolare. Byl to velmi zajímavý člověk. E per un poco di tempo ha fatto anche l'ipnotizzatore. A určitou část svého života dělal i hypnózu. E che un giorno sei ipnotizzato da solo davanti allo specchio. Jedno se zhypnotizoval sám přes zrcadlo. Da solo, di fronte a uno specchio. Já se velice omlouvám, ale teď skutečně musím konstatovat, že jsem fascinován, protože mám pocit, že je řeč o mém otci. Io scusa che sto interrompendo, però sono affascinato perché ho la sensazione che parli di mio padre. Hudba, obrazy, musica, scritture, mistica, il misticismo. Così. Mio padre non aveva io ti dico sono sicuramente di impostazione atlantidea io. Proprio, impostazione di Atlantide. Já vnímám uvnitř sebe velmi výrazně Atlantidu. E so distinguere l'impostazione atlantidea dall'impostazione lemuriana o di altre continenti. Dokážu i rozlišit v nás vlastně, která ta období během jednotlivých inkarnací byla pro nás ta období zásadní. Kdo z nás jsme působili významně v době Atlantidy, kdo z nás v Lemurii a tak dále. Che è diverso. Gli Atlantidei hanno un'impostazione precisa. Credono nella luce, credono in Dio, ma non si pongono come inferiori di fronte a Dio. To, co je signifikantní pro Atlantiany, je, že věří ve stvořitele a plně vnímají všechny síly, které nás obklopují, ale nikdy se neklaní jako něco méně. Sì. Non si pongono in stato di inferiorità di fronte a Dio. Non sentono di doverlo ringraziare, ma non perché non lo riconoscono. Není to z nedostatku úcty, ale je to právě na základě toho, té paměti, toho rozpomenutí se, že my všichni jsme na stejné úrovni. Stvořitel je v každém z nás. E che gli Atlantidei sanno di essere Dio. Úroveň této paměti z období Atlantidy je, já vím, že jsem Bůh, stejně tak jako ten vedle mne. Per quello, capito? Per quello che per quello che mio padre era interessante. Perché anche se erano quei tempi, anni cos'erano? Qui sono nata nel 45, avevo 5 anni, 6 anni quando mio padre diceva queste cose. Mluvím teď zároveň o vzpomínkách na svého otce, kdy mě bylo tehdy možná 5 nebo 6 let. Mio padre diceva, non pensare che siamo solo noi nell'universo. A táta mi už tehdy říkal, nemyslíš si, že jsme jediný ve vesmíru. Siamo in tantissimi qua. On mi vždycky říkal, je nás mnoho.
E lui mi diceva spesso: credi sempre in te e nel potere della tua mente. A on mi vždycky říkal: věř vždycky v sebe a v sílu své mysli. Poi tre secondi dopo era capace di darmi delle cretine, delle imbecille. A pak za tři vteřiny byl schopný mě seřovat do kretenů a niente, stai zitta. Že ničemu nerozumím, abych byla ticho. La sua parte umana scattava. Jeho ta pozemská část, jeho lidská část, vždycky když se dala do pohybu, tak però mio padre mi ha sempre sì, mio padre mi ha sempre tenuto la porta della la porta aperta. Ale on mi vždycky nechával otevřenou tu bránu. Kolik máš sourozenců? Quanti fratelli avevi? No, ancora tutti vivi, miei fratelli. Ještě jsou všichni živí? Siamo in quattro, io sono la più vecchia. Jsme čtyři, já jsem nejstarší. Ostatní taky mají duchovní cestu z zemí. Altri anche loro sono. Ma io ho un fratello dopo di me che sarebbe di fatto abbastanza come me, abbastanza. Já mám bratra, který řekněme by měl tendenci být velmi jako já. Due sorelle, comunque abbastanza pazzerelle. A dvě taky dostatečně bláznivé sestry. Diciamo che l'onda passa nella mia famiglia, un po' dopo. Řekněme, že ta vlna vědomí nebo ta vlna rozpomenutí proběhla nebo probíhá celou naší rodinou. Però io sono quella che l'ho approfondita di più e l'ho resa proprio l'ho proprio resa utile, la utilizzo. Ho raccolto quello che dovevo raccogliere. Ten rozdíl je, že ho fatto il passo. Vlastně jednou rovinou je vědět věci a druhou rovinou je žít je. A ten krok, který je potřeba udělat k tomu žít to, co víš, je velmi důležitý. Io per esempio ho fatto caso nella mia vita che molte persone come me che adesso vivono il contatto, vivono delle esperienze spirituali. Já jsem například udělala, nebo jsem si všimla během mého života, hanno fatto delle esperienze di vita particolari, hanno scelto dei percorsi un po' particolari. Mnoho lidí, kteří jsou v kontaktu a vstoupili do kontaktu i před mnoha lety. E le varie scelte che si sono trovati a fare non sono state proprio scelte di coscienza. Že vlastně všichni procházíme mnoha zkouškami. Všichni prožíváme neuvěřitelné věci, ale je tam vždycky důležitý, jestli vědomně si tu cestu volíme, nebo jestli jsme touto cestou zmítáni. Più o meno. La mia vita invece è sempre stata che ogni cosa che dovevo prepararmi a fare, io la facevo come un rituale. Per me era sacro, cioè non. Já osobně v okamžiku, kdy jsem procházela jednotlivými a ještě stále procházím jednotlivými kroky, tak se na ně vědomě připravuji. Je to pro mě jako rituál, jako obřad. Quindi come quando cominciai a vivere da hippie, per me non fu trovarmi così per la strada senza sapere perché. Vlastně vstoupila do té vlny hippie. Pro mě to nebylo, jako, že jsem se najednou ocitla na ulici, kde všichni byli hippie, a tak já jsem se nechala smést tou vlnou. Io capì in quel momento, sentii proprio dentro di me che se facevo due o tre gesti ben precisi, voleva dire tagliare col sistema. Voleva dire chiudere col sistema. Já jsem naprosto jasně viděla několik okamžiků, konkrétních kroků, které jsem viděla, že když je udělám, tak definitivně se odstřihnu od systému. Že to bude akt mého svobodného rozhodnutí. Quindi in quel momento ero sempre di fronte alla mia coscienza a decidere vuoi fare questo o non lo vuoi fare. V každém okamžiku máme možnost se rozhodnout. V okamžiku, kdy konáme vědomně, tak to vědomí, ta úroveň vědomí nám dává vždycky možnost rozhodnout se. Půjdeš tímhle směrem nebo jiným? E dentro di me sapevo che quale delle due decisioni prendevo determinava tutto il futuro dentro il quale io dovevo andare. Zároveň jsem viděla v ten okamžik před rozhodnutím,
i cesty, kterými vedou ty rozhodnutí, vlastně to rozhodnutí, jaké bude mít konsekvence. Come quando mi sono sposata con mio marito che non è lui. A to platí i o okamžiku, kdy jsem se rozhodla vzít si svého muže, který už není naživu. Freddy je můj partner dlouho. Per quello che dico che Dio mi è sempre stato vicino al 100%, perché due giorni prima di sposarmi mi sento dire dentro: fai attenzione a sposare questo uomo, e mi ha fatto vedere un futuro molto oscuro. Di Silvano dice. Silvano. V okamžiku, kdy jsem se rozhodovala, nebo když jsem byla před tím rozhodnutím vzít si svého muže, dva dny před svatbou jsem měla jasný vhled a viděla jsem, že to nebude úplně nejrůžovější. È abbastanza particolare perché il mio corpo spirituale è sempre subentrato molto forte nel mio corpo materiale, a mettere sempre molto chiara la sua voce. Io non potevo far finta di non sentirlo. Cioè. Já jsem vždycky velmi silně, velmi jednoznačně vnímala ty okamžiky, kdy moje duchovní tělo vstupovalo do výrazného kontaktu s tím fyzickým tělem a nešlo to ignorovat, nešlo to neslyšet. Normalmente nella mano destra i segni che vengono riportati in mezzo fra il dito mignolo e la mano segnano di solito quanti figli avrai nella vita. Normálně, když vlastně skrčíš takhle ruku, tak mezi malíčkem a tou dlaní se objeví počet rých, které by měly indikovat, kolik dětí budeš mít. Ora non lo so se questo vale anche per gli uomini e se rimane così col tempo, questo non lo so. Da giovane c'è, il segnale c'è da giovani. Nevím, jak ty věci souvisí dál, do jaké míry je to univerzálně platné, ale vím, že v mládí to funguje, že se můžeš podívat, ta indikace tam je. Quindi io due giorni prima di sposarmi sapevo che se non mi sposavo con Silvano, io non avrei fatto Sabrina e Pamela. Já jsem ty dva dny před svatbou věděla, že kdybych si nevzala mého muže, že neporodím své dvě dcery Pamelu a Sabrinu. Era una come si chiama? Era una cosa interna, non era registrata a livello intellettuale, però na niterné úrovni nebylo to tam nic racionálního. E da un'altra parte io dicevo no, non voglio sposare questo uomo. A na druhou stranu jsem říkala ne, já si ho nechci vzít. Quindi due giorni prima ormai era preparato tutto, ti puoi immaginare, capito? Cioè, a tohle jsem řešila dva dny před svatbou, bylo už všechno zařízené, všechno připravené, dokážeš si představit. Ma ci sono dei trucchi strani da parte della psiche, eh? È una cosa che un giorno ze strany psiche jsou, někdy přicházejí zajímavé triky. Un giorno ne parleremo di questi trucchi particolari della psiche. Jednoho dne si o těch tricích budeme moc popovídat. Di conseguenza la mia psiche mi dice, la mia parte interiore mi dice sì, perché c'era in programma di fare questi due figli importanti, la mia parte fisica mi dice no, non lo sposare. Ma quando decido io di non sposarlo più? Due giorni prima del matrimonio. Non potevo più fermare questa cosa. Mia madre mi avrebbe ammazzato, cioè, come minimo, quindi. Věděla jsem tedy, že jedna moje část nechce a ví, že to bude velmi náročný, a druhá část, která říká, je tady něco předurčené a ty tím máš projít. Quindi mi sposo. A tak jsem se vdala. E ho vissuto una vita hippie e artistica. Come a tak jsem prožila život hippie a umělecký zároveň. Quindi anche molto interessante. Alla bylo fine. To velmi zajímavý. Però finì con molto dolore. Skončilo to velkou bolestí. E finì con il contatto. A skončilo to
tím okamžikem, vlastně, kdy jsem vstoupila do kontaktu. Questo è stato, cioè, per esempio, e 8 mesi dopo ho conosciuto lui. A 8 měsíců potom, co jsem vstoupila do kontaktu, jsem se seznámila s Fredim. Il primo gennaio del 1981. Bylo to 1. ledna 1981. E non ho ancora capito se sono la sua fortuna o la sua disgrazia su questo. Ještě jsem nepochopila, jestli jsem jeho štěstím nebo jeho smůlou. Nebo jeho neštěstím. O tanta uno era però comunque già dopo il contatto, no? Sì, sì, ero già in contatto da 4 anni, dal 76, quindi dal 7 settembre 76. Entrai in contatto 4 anni dopo. 7. září 1976 jsem vstoupila do kontaktu a po 4 letech, vlastně kdy to nebylo už možné a kompatibilní s mým tehdejším mužem, jsme se rozešli a po nějaké době potom jsem se setkala s Fredim. Perciò insomma in poche parole è già scritto tutto quello che noi stiamo facendo in questa vita, è già tutto. Když to zkrátím do pár slov, tak je to vlastně předem v určitém smyslu dáno. Ta cesta je velmi výrazně naznačená. Poi la parte fisica gioca il suo gioco, recita la sua parte. A pak ta fyzická část hraje svoji hru. A recituje svoji roli. Si arrabbia quando si deve arrabbiare. Nasere se, když se potřebuje nasrat. Va contro la parte spirituale quando deve farlo. A jde proti té duchovní části sama to sebe, neznám. Když... To neznám. Questo non conosciamo. Vero no, No, però, sto scherzando. Chiaro, no, certo, capisco io. Sì, sì. E comunque questo è il bello di tutta questa storia che stiamo vivendo. A každopádně ten příběh, který prožíváme tady na zemi, toto neuvěřitelné dobrodružství, je to fantastický příběh. Era già scritto fin dall'inizio che andava bene. A už od počátku tohoto projektu, na kterém jsme se rozhodli dobrovolně se spolu podílet, jsme věděli, že to zvládneme. Si tratta solo di seguire l'onda. A tak ve své podstatě jde jen o to následovat tu vlnu. E quando l'onda comincia a scendere, che va giù per un precipizio. A v okamžiku, kdy ta vlna začíná klesat a jde dolů. Non serve a niente puntare i piedi per cercare di evitarlo. Cioè, no, no, non ci va. Je nám k prdu, když brzdíme nohama a snažíme se ten proces zastavit. La cosa migliore è andare giù. A nejlepší je v takový okamžik jít dolů s tou vlnou a prožít to, co tam v té dané rovině máme prožít. Ci si fa meno male i calcagni, perché non devi spingere là, non devi fare. Calcagni, che cosa sono calcagni? Qui i garretti, perché se cominci i talloni. Ah, se freni ti fai male, ti consumi anche le gomme. Quindi la cosa migliore è. Tak, když brzdíme, tak když se snažíme celý ten proces zabrzdit, tak akorát opotřebujeme brzdové destičky a vzorek na pneumatikách. Je nejlepší následovat tu vlnu s pokorou. Ed è molto interessante anche quello. A je velmi zajímavý i tohle. Děkuju. Tady už několikrát padlo jako úplně přirozené, že se ozval duchovní průvodce. Qua durante questo dialogo già varie volte è uscito così in modo molto naturale che abbiamo il nostro guida spirituale. Sì. Ale mysleme na ty naše bratry, sestry, na ty lidi v České republice, v Evropě, kteří se teprve probouzejí, kteří si teprve nesměle připouštějí, že něco takového je možná něco víc než fantasmagorie. Però cioè, pensiamo anche ai nostri fratelli, le sorelle che sono ancora prima o ancora nel momento inizio di questo risveglio e che pensano ancora che forse tutto questo non c'è una fantasmagoria, no?
A okay, prosím, ano. Trošku konkrétně per popsat. Favore, se potresti. Jak to vypadalo? Descrivere. Co to je? Un po più. Máme to každý? Preciso, co to řeklo? Come tu sei entrata nel contatto o come stai comunicando con le tue guide, come si può individuare, come possono capire Si può, si può spiegare e capire tutto quanto, però lo scopo principale è proprio soffrire, è la sofferenza che ti porta all'evoluzione e all'elevazione spirituale. Můžeme slovy popsat a vyobrazit cokoliv. Ale je to, ta největší škola přichází skrze osobní zkušenost a velmi často ty největší lekce nám přichází přes největší bolesti. Mi verrebbe da dire, perché io sono passata per di lì, e tuttora, oggi, ho ancora molti momenti di questo genere. Já jsem prošla obrovskými věcmi, ale to neznamená, že jsem ze hry venku. Já ještě dosud prožívám i mnohé těžké chvíle, které mě učí dalším věcem. Mi verrebbe da dire che loro non possono capire in questo momento, ma stanno vivendo un'esperienza trascendentale, unica. Některé věci jsou jen těžko přenositelné. Některé věci Luisa říká, já bych chtěla říct, některé věci možná nejdou teď hned pochopit, ale my všichni prožíváme naprosto fenomenální období a co se týče vývoje planety Země, a to je dobré si uvědomit. Non c'è niente che la forma umana sulla Terra è la più privilegiata in assoluto. Lidská forma žijící na planetě Zemi je obdařena neuvěřitelnými dary. Je privilegovaná. E dietro c'è una storia molto lunga che potrà essere raccontata solo in un altro momento. Zatím vším je velmi dlouhý příběh, který může být vyprávěný někdy jindy. Ma la spengo? No, ne. Dobrý. Ok, perfect. Ok. La realtà è che noi siamo le anime. Questo è il mio pensiero. Il pensiero di una donna che ha sofferto per 67 anni. Já s vámi můžu vždycky sdílet jenom svoji zkušenost. A moje zkušenost je zkušenost ženy, které je v tomto fyzickém životě 67 let a ten život byl velmi obtížný, velmi často plný utrpení. Io ho conosciuto il dolore più profondo dentro di me, il più profondo, in assoluto. Prožila jsem ty největší bolesti. Il contatto col male, chiamiamolo così, col demone, con la paura, a livelli totali. Prožívala jsem zkušenost s tím, vlastně s energií strachu, s energií, kterou lidé pojmenovávají jako démonní nebo démonickou. E questo mi ha permesso di scoprire dentro di me tutti i meccanismi. Ale tohle všechno mi, nebo díky této zkušenosti, jsem mohla odhalit nebo rozpomenout se na všechny mechanismy. Di scendere i vari livelli della coscienza, sempre più giù, sempre più giù. Jak můžeme vlastně procházet jednotlivými úrovněmi našeho vědomí. Quindi arrivare proprio fino al meccanismo quantico, la meccanica, gli ingranaggi, gli strumenti. V určitém okamžiku jsem dosáhla nebo dostoupila do úrovně kvantových mechanismů. E scoprire sempre di più che quella che chiamiamo la parte oscura è il più grande maestro che ci sia. A rozpoznala jsem během těchto často i bolestivých zkušeností, že to, co lidé obecně nazývají jako temná část, nebo zlo, nebo strachy, je obrovský učitel.
E se non pro ci, nasci duci. Se non ci fosse stata quella, non ci fosse quella cosa lì, se non ci fosse quell'energia, quel tipo di struttura. A kdyby neexistoval tento druh energie. Noi rimarremmo delle anime belle, luminose, ma estremamente superficiali. Non conosceremmo la vita. Byli bychom nádherné duše, ale velmi povrchní. Ty zkušenosti, kterými můžeme projít a které jsou velmi často velmi nepříjemné, nám umožňují uvědomit si hloubku a podstatu veškerého bytí. Quindi per me, se io devo dire qualcosa alle persone che sono ancora in quella condizione che hai detto tu. A tak co se dotýká mě, pokud já můžu něco vzkázat lidem, kteří jsou ve stavu vědomí nebo nevědomí, jak říkáš ty? Che siano sino felici per la grande esperienza trascendentale che stanno vivendo. È unica ed è assolutamente unica. Můžu vzkázat jen jediné. Buďte šťastní za tu zkušenost, kterou máte a kterou můžete prožít, ať už je jakkoliv někdy bolestná, protože je to největší škola, nejintenzivnější škola, do jaké jsme přišli právě na zemi, abychom se něco naučili. E nessuno li ha messi in prigione, non stanno in prigione, perché qualcuno da là ha detto. A nikdo z nás tady na planetě Zemi nejsme za trest. A nikdo z nás nejsme ve vězení. Nevnímejte planetu Zemi jako nějaké vězení nebo jako něco upadlého, je to naopak. Queste sono tutte anime forti che hanno scelto di conoscere il male. Přišli jsme sem na planetu Zemi jako velmi silné duše, i když na fyzické úrovni se to velmi často ještě neprojevuje, ale přišli jsme s vědomím, že máme schopnost touto zkušeností projít a naučit se něco jedinečné. Nessuno li ha incolpati, nessuno li ha condannati. Nikdo z nás tu nejsme zatracení, žádná duše. Sono venuti volontariamente tutti quanti qua. Siamo venuti tutti volontariamente. Jsme přišli na základě svobodné vůle, na základě volání. Ancora adesso le anime fanno le botte per reincarnarsi sulla terra. Ještě teď duše si dávají do čenichu a perou se o to, kdo se bude moct vtělit na planetu Zemi. Ma il numero degli iscritti ormai è finito, perché la Terra dal 2011, dal 21 di dicembre oltrepassa il portale, quindi dopo la scuola dell'oscurità della Terra ha chiuso i battenti. Ale ten počet bytostí nebo počet duší, které se můžou nebo mohly vtělit do roku 2012, už je definovaný. To je období vlastně do roku 2012 je to období zkušenosti na planetě Zemi, která souvisela s tím, co jsme sem přišli prožít. Po roce 2012 začíná nový příběh. E poi l'anima non ha nessuna paura, assolutamente per niente. A pak chci taky připomenout, že my jsme tady jen v dopravních prostředcích. Naše duše nemá strach. Strach anzi, náleží jenom té hmotné části. Anzi, l'anima cerca le cose estreme. Je to ve skutečnosti naopak. Duše každého z nás vyhledává ta největší dobrodružství, ty největší výzvy. E le cerca proprio perché vive di emozioni, di esperienza, di avventura, vuole crescere, vuole essere. A jako duše jsme hledali tuto zkušenost, protože jsme věděli, že je to pro nás nejlepší příležitost k tomu, abychom vyrostli, abychom se posunuli dál. La vigliaccheria fa parte solo della materia. Slabožství a ubožáctví je jenom projevem ve hmotě, ale nenáleží nám jako podstatě. La materia paura si nasconde. Vstoupili jsme sem do úrovně hmoty, abychom pochopili principy strachu.
un dito nell'acqua fredda, no, non voglio. A tak teďka trapně tady prožíváme to, že když máme dát prst do studené vody, tak se bojíme, protože by mě mohlo být zima. Lo spirito dice acqua fredda, gelato, 200 gradi sotto zero, voglio provare. Ale e ci va dentro. Náš duch, naše duše říká, je tam ledová voda, jsou tam podmínky minus 200 stupňů Celsia, tak do toho skáču. E questo è il posto della dualità più potente, la Terra. Planeta Země je místem největší možné, nejsilnější možné manifestace duality v rámci tohoto sektoru, v rámci tohoto vesmíru. Perché lo spirito sapeva che qui trovava la chiave della paura, la chiave della del dolore. Naše duše věděla, že tady najde klíče. E siamo venuti apposta per conoscere. A my jsme přišli najít tady ty klíče. E quindi ogni volta che ci avventuravamo un po' più in qua, la parte fisica ci tirava in là, quindi era una grande guerra. Během každé inkarnace, během každého života, kde jsme nazbírávali a dosud nazbíráváme ta potřebná data, v každém okamžiku, kdy se začal dostávat do kontaktu s naším fyzickým tělem náš duch nebo naše duše, začali jsme se vydávat dobrodružstvím jedním směrem a naše fyzická část nás tahala vždycky tím druhým. Non abbiamo avuto tempo di annoiarci qui perché abbiamo avuto. Ale každopádně neměli jsme čas se tady nudit. Ci siamo, abbiamo fatto guerre e combattimenti dentro di noi dalla mattina alla sera. Tak jsme v rámci toho poznávacího procesu i mezi sebou bojovali a mydlili jsme se mezi sebou. E questo ci ha mantenuto belli svegli, molto. A to nás udrželo v kondici. Karmicky. A livello karmico. A livello di tutto. Na všech úrovních. Il karma l'abbiamo conosciuto veramente qui. Karmu, principy nebo zákonitosti karmy jsme přišli prožít právě sem. Do té doby nebo na jiných úrovních, ze kterých jsme přišli, ta karmická mechanika není. Noi da bravi maestri antichi andavamo in giro a parlare agli altri dicendo che cos'era il karma, però noi non sapevamo ancora che cos'era. Quando siamo arrivati qui l'abbiamo provato personalmente. My jako správní mistři a učitelé jednotlivých oborů jsme chodili a vyprávěli po vesmíru, co je to karma, ale sami jsme nevěděli, co to je. A tak jsme ji poznali teprve v okamžiku, kdy jsme se vtělili na zemi. E quindi adesso ci inchiniamo di fronte al signor Karma. Va benissimo. A tak teď se klaníme panu Karmovi, protože je to fakt vymakaný. Je to fakt vymakaný. Jedna otázka byla, jak bude vypadat začátek roku 2013? Mám se bát? Una altra domanda c'era. Come sembrerà inizio di 2013? Devo avere paura? Beh, se hai un po' paura è più divertente, questo sicuramente. Když budeš mít trochu strachu, tak to bude určitě víc zábavný. Se no che pizza, se no la barba. Jinak by to byla hrozná nuda. Se c'è un po' di paura, meglio, meglio, cioè sei un po' più vivi, no? Pizzico di paura fa bene. Když je trochu strachu nebo respektu, tak je to vždycky takový perlivější. Io credo che non succedano delle grandi cose dove ale ci já sono. Osobně věřím, nebo z toho, co vnímám v současnosti, že se nebudou dít nějaké velké katastrofy. Dove ci sono delle anime risvegliate, dei luoghi risvegliati. A to zvláště v zónách, kde jsou probuzené nebo probouzející se duše. Durante il passaggio. Teď hovořím o vlastně dimenzionálním přechodu. Dopo siamo dall'altra parte, siamo nel tempo della luce, siamo nella frontiera della quinta dimensione. V 13. roku, pokud všechno proběhne tak, jak to vypadá, že to směřuje dobře, už budeme na druhé straně brány. Budeme tedy v království, nebo řekněme v zemi, která má trochu jiné závislosti, zákonitosti. Extraterrestri.
astronávy. Takže začneme opětovně. Poprosím trošku vysvětlit, protože já sám patřím ke skeptikům vůči těm, kteří tak přesně popisují, co je 3D, 5D, 8D, 12D. Já věřím, ve změnu, ale nevěřím, že víme. Perché io solo faccio parte di scettici quando si parla di scettici di quando si parla di descrizione precisa di che cos'è tre dimensione quarta dimensione quinta dimensione pardon vím, že je hodně špatného pochopení. Lo so che c'è tanta disinterpretazione, no? Certo, tanta psalam, mal capire, no? Psala, certo, psala mladá slečna, v noci pláču, nemůžu spát. Una signora giovane mi ha scritto durante la notte piango, non posso dormire. Bene. Protože má dojít k rozdělení rodin. Perché deve avvenire la separazione delle famiglie. A bojím se, že tanti dicono, no? A bojím se, že tatínek nepochopí, já pochopím a už ho neuvidím. Ho la paura che il papà non capirà, io capirò e non ci vedremo più. A pláču. È successo anche a me. E sto piangendo. Poprosím, pojďme to trochu vysvětlit. Ma io non posso dire, io non posso come persona cosciente non posso avvalorare la paura degli altri. Non posso avvalorarla. Ja non posso assecondarla. Jako vědomá bytost nemohu oceňovat a ani nějakým způsobem podporovat strach ostatní. Quando io sono entrata in contatto, la mia storia con mio marito, con cui ho avuto due figlie, è finita. Já v okamžiku, kdy jsem vstoupila do kontaktu, tak můj příběh s mým tehdejším manželem, se kterým jsem měla dvě dcery, skončil, protože jsme nebyli schopni se pochopit. Vivevo un terrore totale di questa cosa. Žila jsem v obrovském strachu nebo hrůze. Je to tedy spíše rozdělení životních cest. Lasciami finire di dirti. Lasciami finire di dirti. Molto temperamenti. Sì. Perché lui voleva. Voglio spiegare che quando io mi sono separata da mio marito, che io credevo che la mia vita fosse morta e finita. Io ho trovato lui al primo gennaio del 1981. Já chci jen říct, že v okamžiku, kdy já jsem ukončila své soužití s mým mužem a myslela jsem si, že všechno v troskách a všechno skončilo, tak jsem se setkala následně s Fredym a potkalo mě něco neuvěřitelně cennějšího, hodnotnějšího, než co jsem prožívala do té doby. La paura ci fa sempre credere di essere in balia di tutto e nessuno pensa a noi e va tutto in distruzione. Solo la paura fa questo. Vždycky přivádí do stavu a pocitu, kdy jsme přesvědčení, že jsme sami, že jsme opuštění, že všechno je špatně, že všechno končí. Ale skutečnost taková není. Ma la paura è una medicina obbligatoria. Ale řekněme, že strach až dosud byla jako povinná medicína. Allora, quando una coppia è veramente autentica, ma nel senso vero della parola, si è unita per amore. Pokud vztah, pokud například partnerství je skutečné, amore. Založené vlastně na základech lásky, ale skutečné lásky, ne pokrytecké. Non ci sarà nulla che la può separare. Neexistuje nic, co by mohlo takový vztah nebo takovou rodinu rozdělit. Nulla, nulla nic. Di nulla. Absolutně nic. Assolutamente. Io sto insieme a lui da 31 anni. My jsme spolu s Fredym 31 let. E noi non abbiamo nessuna cosa nella nostra storia di coppia che stia andando in esaurimento per il tempo. A není nic v rámci našeho vztahu, co by se po těchto 31 letech
nějakým způsobem oslabovalo, že by nám docházela vzájemná inspirace. Anzi, dobbiamo dire che invece di andare in esaurimento va sempre maggiormente in aumento. Dokonce je to tak, že místo toho, aby nám docházely síly nebo docházela vzájemná inspirace, je to stále silnější. La gente deve capire che questa è una scuola di crescita. Je potřeba, aby lidi pochopili, že toto je škola růstu. Che serve per creare delle anime solide, forti, robuste. Slouží k tomu, aby naše duše byla pevná a zocelená. Anime che superano la paura. Aby na základě této zkušenosti vyšla duše na úrovni schopnosti překonat strach, být imunní vůči strachu. E quindi si che superano tutti gli attaccamenti dovuti alla paura. A to znamená, nebo to je možné pouze v okamžiku, kdy překonáme všechny útoky strachu, kdy se nám podaří se od nich osvobodit. Che si riaggancino di nuovo alla forza dell'universo e alla fonte originaria di tutto. Je to stav, kdy vstupujeme opětovně do plné důvěry se zdrojem, se stvořitelem a do plného spojení zároveň i s matkou zemí v našem případě v rámci této zkušenosti. Quando ti abbandoni veramente, quando molli, kdy se uvolníš, v okamžiku, kdy vstoupíš do toho stavu důvěry. E smetti di lottare contro tutte le cose che ti succedono nella vita. A přestaneš bojovat se všemi událostmi, které se ti dějí v životě. La vita diventa un paradiso. Tak se život stává rájem. Tutto diventa perfetto. Všechno se stává perfektním. Tutto gira nel senso giusto. A všechno se otáčí tím správným směrem. Il mondo gira intorno a te, la gente gira intorno a te. Svět se točí okolo tebe. Lidé se točí okolo tebe, protože ve skutečnosti každý z nás jsme středem. Io sono piccola, sono grassa, ho 11 anni più di lui. Já jsem malinká, jsem tlustá, mám o 11 let víc než můj partner. Il mio compagno è un uomo bello. A můj partner je nádherný chlap, nebo pro mě rozhodně. È anche molto ammirato dalle donne. A je také velmi, řekněme, obdivovaný ženami. Ma lui viene a letto solo con me. Ale on pak do ložnice vstupuje pouze se mnou. Come mai? Jak je to možný? Perché non è una questione di essere belli, di essere questo, di essere quello. Takže to není jen otázkou toho být krásný, mít tamhle to nebo tohle. È una questione di essere autentici. Je to o tom být sami sebou. E di credere nell'amore. A věřit v lásku. Se la gente crede nell'amore, non perde il marito, non perde i figli, non perde i soldi, non perde la casa, non perde niente. Věří v lásku, nestrácí manžela ani manželku, děti ani rodiče, ani otce od stolu, jako ta slečna. Neanche il padre dalla tavola. Non perde niente e se perde qualcuno, perde qualcosa che non c'entra niente con quella persona. Jediné, co můžeme ztratit, jsou věci, které nepotřebujeme, které nějakým způsobem nesouvisí s námi. Perciò quando pensa che ha perso tutto, in realtà si è aperto un portone più grande. A tak velmi často lidé, když si myslí, že všechno ztratili, se teprve otevírá ta velká brána. Perché Dio è amore e basta. Protože Bůh je láska, stvořitel. Non è altro. Nic jiného. Ecco, scienza, intelligenza, amore, eccetera. Vědomí, eccetera, inteligence eccetera. A láska. Perciò? Setkávám se se dvěma základníma přístupama. Jo, sto incontrando due, diciamo, principi di base. První. Každý si to musí prožít sám. La prima è che la gente dice ogni uno deve vivere questa esperienza da solo. A
není nutné o tom mluvit. Non c'è bisogno di parlare di queste cose. A druhý přístup è l'altro atteggiamento. Je třeba o tom mluvit. È che c'è bisogno di parlare di queste cose. Abychom se posilovali. Per sostenerci. Abychom si dali naději. Certo. Più forti sì. Per darci anche la speranza. Certo. A aby když se někdo začne probouzet. È per quando qualcuno comincia a svegliarsi, aby neměl pocit, že jenom že je blázen. Per non avere la sensazione che è pazzo e che è da solo. Ale už věděl, že jsou lidé, kteří také takto hovoří. E che così può vedere, capire che c'è l'altra gente che ha vissuto queste cose e che parla di queste cose, no? Allora, prima di tutto chiariamo un'altra storia. Io sono pazza. Nejdříve ze všeho vyjasníme jednu věc. Já jsem blázen. Lo dichiaro ufficialmente. Já to oznamuji oficiálně a nijak se s tím netajím. Accetto la mia pazzia. Já akceptuji svoje bláznoství. Mi piace un sacco essere pazza. A moc se mi líbí být blázen. E non mi voglio assomigliare per niente a tutti quelli che credono di non esserlo. A já se rozhodně nechci ani srovnávat nebo blížit nebo přibližovat k těm, ne, nechci se podobat těm, kteří si myslí, že jsou normální. E questa è la prima cosa. To je první věc. Che la gente comincia a capire che andare verso la luce vuol dire accettare. Je potřeba, aby lidi pochopili, že jít směrem ke světlu nebo jít naspátek domů k tátovi znamená l'autogovernabilità. Sobě stačnost, samostatnost. L'autocoscienza. Vědomí, kterým si stačíme. La consapevolezza. Uvědomění. La responsabilità. Odpovědnost. La crescita. Růst. Vuol dire accettare di fidarsi di se stessi. Znamená to akceptovat to, že si věřím sám v sebe. Allora. Chiunque non crede di potersi fidare di se stesso. Kdokoliv nevěří sám sobě. Dovrà pensare seriamente se vuole rimanere servo della paura. Měl by se vážně zamyslet, jestli chce zůstat v područí strachu, jestli chce být otrokem strachu. O lasciarsi andare alla fiducia in sé. Nebo jestli se chce vlastně pustit těch otěží a vstoupit do důvěry vůči sobě samému i vůči silám, které ho obklopují. E alle forze spirituali positive che governano l'universo. A vlastně vstoupit do toho, do té důvěry vůči všem pozitivním silám v rámci vesmíru. Credere in sé vuol dire fidarsi del positivo. Věřit sám v sebe znamená mít zároveň důvěru v vesmírné síly, které nás obklopují. Non credere in sé vuol dire fidarsi del negativo. Nevěřit sám sobě znamená vlastně vstoupit do důvěry jako k negativní straně. I piedi in due paio di scarpe non si tengono o da una parte o da quell'altra. Questa è la storia. Ty nohy můžeme vložit pouze do jedných bot, ne do obou. A hovořit tedy nebo nehovořit? Quindi parlare poznání, di queste cose jedna, o non parlare. Nebo přístup dvě. Parlarne e non parlarne. Parlarne va bene senza voler convincere nessuno per forza. Mluvit i nemluvit. Je dobré mluvit, ale bez potřeby přesvědčovat někoho. Wow. Anche questo è molto importante. To je velmi důležité. Parlare con quelli che vogliono sentire. Mluvit s těmi, kteří se tě zeptají. Mluvit s těmi, kteří chtějí slyšet. Quando uno non vuole sentire. V okamžiku, kdy někdo nechce slyšet. Non è giusto, non è nemmeno doveroso. Není správné a není plné respektu. Per la persona andare a volerlo convincere. Jít se záměrem snažit se někoho přesvědčit o svých pravdách nebo pocitech. Di un'altra strada migliore. A hlásat nějakou lepší cestu.
perché forse quella persona è ancora a scuola della parte oscura, sta imparando la lezione. Protože každý z nás procházíme jednotlivými fázemi škol, té školy, a každý z nás potřebujeme nazbírat ty informace z jiného soudku, řekněme, nebo z jiných témat. A to, že ten člověk je v určitém stavu vědomí teď, neznamená, že je špatně. On jenom potřebuje nazbírat tu konkrétní zkušenost. Noi dobbiamo vedere la Terra come una scuola. Je potřeba, abychom vnímali planetu Zemi jako skutečnou školu, do které jsme vstoupili. E ogni reincarnazione è un anno di scuola. A každá inkarnace v rámci procesu reinkarnací je jako jeden ročník. Alla fine della nostra via reincarnativa avremo una laurea nelle mani. A na úrovni ukončení tohoto inkarnačního procesu máme možnost získat něco jako maturitu nebo diplom, a to tím je, jestli jsme pochopili nebo nepochopili. Se qualcuno convince qualcun altro un anno o due anni prima della laurea di prendere la strada della luce, impedisce a quell'anima di arrivare alla laurea. V okamžiku, kdy se někdo snaží přesvědčit někoho druhého o to, aby nastoupil na určitou cestu dříve, než je jeho čas, například o dva roky dříve, aby přeskočil dva ročníky, tak vlastně té duši zabraňujeme násilně, aby prošla tou přirozenou cestou, a díky tomu přeskočení se může stát něco velmi významného, co nakonec způsobí to, že ta duše neuspěje v té své škole, že jakoby neodmaturuje. Quell'anima sarà sempre immatura. A taková duše pak může být dál mnoho eonů nedospělá nebo nevyzrálá, protože jsme ji nenechali projít tím přirozeným procesem. I za cenu, že někdy se musíme s takovým člověkem rozejít. Anche per il prezzo che dobbiamo separarci con quella persona, con quell'anima. Se ci si separa vuol dire che il magnete che univa le due persone non è il magnete, non è l'altra parte del magnete. Pokud dochází k takovým situacím, že se s takovým člověkem rozejdeme, rozloučíme, znamená to, že ta síla nebo ten magnetismus, který byl mezi námi, nebyl ten správný magnetismus, ten pravý, jo? Jako by když otočíš magnet, tak sobě dopadne. A že jsme mu dali svobodu. L'amore quando è vero non si separa. Láska nebo ten stav vědomí a bytí v okamžiku, kdy je to ten jasně daný, tak tam k tomu odloučení nedochází. Ale v rámci vesmíru ve skutečnosti žádné odloučení neexistuje. Quando io mi sono separata da mio marito e lui da me, naturalmente, al momento è stato dolorosissimo. Já například, když jsem se rozvedla se svým manželem, tak ten okamžik byl velmi bolestný. Ale on měl svá omezení a nemohli jsme spolu jít dál tou cestou. E quindi io mi sono innamorata di un ideale, non di ciò che era veramente. Je totiž důležité, abychom rozlišili, jestli milujeme skutečně tu bytost, anebo nějakou svoji představu o ní. Quindi dopo è arrivato lui. Pak teprve jsem se setkala s ním. Con tutto il rimanente dell'altra cosa che nel primo rapporto non c'era. A tam vlastně došlo k tomu naplnění na těch všech dalších úrovních, které v tom předešlém vztahu nebyly možné. Perciò nessuno perde mai niente. Ale ve skutečnosti je to tak, že nikdo z nás nikdy nic nestrácíme. E quando qualcuno ha paura di perdere qualcosa, v okamžiku, kdy někdo má strach něco ztratit, offende la creazione. Ta
tak uráží stvořitele. Questo bisogna saperlo. To je důležitý vědět. È così. Che capiti a tutti, capita tutti. Děje se to všem, to se děje nám všem, jako čas od času zapomeneme. Vuol dire che non ha inquadrato ancora molto bene, non ha molto chiaro come funzionano le cose. Když se nám to děje, tak si můžeme uvědomit, můžeme si být vědomi toho, že jsme něco důležitého ještě nepochopili nebo na něco zapomněli. Perciò la cosa migliore è avere fede. Proto co je nejlepší, je mít víru. E non parlo della fede religiosa, a nehovořím o náboženské víře nebo víře spojené s náboženstvími. Parlo della fede in se stessi. Mluvím o víře v sebe sama. E nel tutto universale. A víře ve veškeré stvoření. Anche quando gli ego non ti fanno sentire niente. Quando sei sordo, cieco e ovattato. Někdy je to skutečně těžké, protože máme ega, máme strachy, které nás činí tvrdými, slepými, hluchými, necitlivými. Quella piccola scintilla che è l'anima che è rimasta accesa. Ta malinká jiskřička. Tu devi sempre tenere la fiammella accesa dentro di te, sempre. Ta musí vždycky hořet. Quando arrivi qui la fiamma è alta. V okamžiku, kdy vstupujeme do jednotlivých inkarnací, tak ten plamen hoří naplno. Ma quando arrivi nel piano della materia e della densità la fiamma si affievola. Jak vstupujeme do té úrovně hutnosti, do té úrovně hmoty, tak ten plamen slábne. Ma se fai l'errore di abbassarla troppo fino a quando non si spegne, dopo non la riaccendi più. Questa è la storia. Důležité je neudělat tu chybu, nestlumit ten plamen natolik, že by vyhasl. Quindi l'intelligenza di tenerla sempre accesa un minimo, ce la devi sempre avere. Je důležité, abychom měli dostatek inteligence na to nechat ten plamínek. E quella sarà la tua bussola. A to je tvoje buzola, tvůj kompas. Děkuju. Molte grazie. Jakou? Jenom technická poznámka. Já jsem ukazoval Míše, že Luisa má za hlavou takový nad hlavou nádherný modrý sloup světla, který se vytvořil náhodou. Adesso ho fatto vedere díky a Míše, oknu. Una colonna di luce blu che è dietro di te, che si è stata creata tra virgolette con la coincidenza. Wow. Sì, si vede. Sì, sì. Puoi fotografare questo? Bude. Já můžeš mi to pak vyfotit, jak se to podívám. Což mě napadá, abych dal otázku. Existuje ve vesmíru náhoda? E questo mi porta la domanda. Esiste nell'universo la coincidenza? Io dico sempre che le coincidenze esistono solo alla stazione. Já říkám vždycky, že náhody existují jenom na nádraží. Non c'è niente che tutto è perfetto, è tutto estremamente combinato in modo che. Ve vesmíru je všechno neuvěřitelně perfektní, neuvěřitelně propojené a skloubené. Niente accade per caso, assolutamente niente. Nic se neděje náhodou, absolutně nic. Assolutamente per niente i pianeti stanno sospesi nello spazio e non si inzuccano uno con l'altro, non esiste questa cosa qua. Tutti stejně si scambiano energia. Stejně tak jako planety ve vesmíru kolují, rotují na svých oběžných drahách, aniž by je jakákoliv pro nás viditelná síla držela a oni nikam nepadají. La gente si renderà conto col tempo, pian piano, perché ormai stiamo al passaggio dimensionale. Jednotlivé věci, na jednotlivé věci se rozpomínáme postupně. A lidé si spoustu věcí uvědomí teprve následně. Ale ve skutečnosti, když prožíváme vědomě a citlivě to, co se děje, tak prožíváme neustále zázraky. Che meravigliosa, pazzesca, incredibile, fantastica avventura stiamo vivendo a dei livelli
assolutamente impossibili da comprendere. Naprosto neuvěřitelný příběh a dobrodružství, které jehož rozměr stále dál hlouběji můžeme rozkrývat tak, jak se postupně rozpomínáme na to, kdo jsme. Pensiamo anche soltanto solamente che crediamo di esserci solo noi sulla superficie di questo pianeta e invece ci sono innumerevoli livelli di civiltà esistenti parallelamente alla nostra. A to nemluvím o tom, že většina lidí je ještě stále přesvědčená o tom, že nejenom ve vesmíru, ale i tady na planetě Zemi, že jsme jako jediná inteligentní forma života, že protože nevidí ty druhé formy, ty další formy, tak jsou přesvědčeni o tom, že jsme jediní obyvatelé tady tohoto druhu nebo téhle úrovni. Il mondo interno è abitato ed è vuoto dentro. C'è un mondo dentro il mondo. Je i niterný svět planety Země. Nei vari livelli delle gallerie della Terra, delle caverne della Terra che si incrociano tutte, ci sono livelli di meccanica quantica, livelli di civiltà, c'è di tutto. Nehledě na to, že planeta Země má mnoho rozměrů, stejně tak jako lidské tělo, a v nekonečných chodbách a podzemních prostorách plných krystalů existují další úrovně bytí a kvantové nástroje planety Země. Dentro le montagne ci sono altri livelli di civiltà. Dentro, nelle montagne. A uvnitř planety Země a uvnitř mnohých pohoří existují další civilizace. Sotto, alla fine degli oceani, in fondo agli oceani, ci sono altri livelli di civiltà. Na dnech, na těch, v těch nejhlubších částech oceánů planety Země jsou další civilizace. E sopra la cima delle montagne ci sono altri livelli di civiltà. A nad vrcholky hor jsou další úrovně civilizací. Il cielo è sempre pieno di astronavi. A sempre. Nebe je neustále plné vesmírných lodí nebo vesmírných dopravních prostředků. Che noi non vediamo perché abbiamo gli occhi chiusi, il cervello chiuso, tutto quanto chiuso. Naprosto převážnou většinu těchto věcí nebo rozměrů a bytostí nevidíme, protože máme zavřené oči. E che cos'è che tiene chiuso tutta la parte dell'essere umano, tutto quanto? Způsobuje zavřené oči, uši, smysly lidské bytosti? L'ego. Ego, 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 che produce la paura. Ego, které je vytvářené strachem a zároveň samo strach tvoří. E che cos'è la paura? Co je to strach? È un virus. Strach je virus. Un virus psichico. Psychický virus. Che blocca tutte le nostre funzioni extrasensoriali. Který má fantastickou schopnost blokovat naše mimosmyslové schopnosti. Di conseguenza non sentiamo niente, non percepiamo niente. A tak my nic neslyšíme, nevidíme, necítíme. E ci attacchiamo a quelle quattro cose che è la vita di tutti i giorni. A připoutáváme se k těm čtyřem věcem našeho každodenního života. E questa cosa diventa così importante, così importante. Ty věci, které vidíme a ke kterým jsme připoutaní, se stávají obrovsky důležité pro nás. Che se qualcuno ce la porta via, andiamo giù di testa. A když nám je někdo odnese, odvede, tak se z toho můžeme zbláznit. Perché pensiamo che se non c'è questa cosa. Protože si myslíme, že pokud tady tohle není, pokud nám to někdo vezme, non c'è altro, è tutto finito. Nic není a všechno končí. Jak se naučit lépe milovat Boha, Otce Stvořitele? Come possiamo imparare meglio amare meglio il nostro padre, il creatore? E ci sta insegnando il nostro padre da soli. Non è che c'è una tecnica. On nás to učí sám, neexistuje. Ci ha mandato a scuola apposta? Jediná tecnika. On nás poslal do školy. Ha creato questa scuola apposta per permettere alle anime. Vytvořil tuhle školu proto, aby nám jako duším dovolil. Di conoscere lui attraverso questa esperienza. Abychom ho mohli poznat
skrze jednotlivé zkušenosti. Ma gli ego, perché sono solo gli ego quelli che sono incazzati, che non lo vogliono sapere. Ale naše ega, naše strachy, ty mají za úkol nás přesvědčovat o opaku. Oni jsou součástí hry. Gli ego vorrebbero arrivare senza soffrire. Naše ega by chtěli dosáhnout cíle bez té zkušenosti na úrovni bolesti, utrpení. Niente da fare, si arriva passando attraverso la strada della sofferenza. Ale vypadá to, že se nedá nic dělat, že touhle cestou je potřeba si projít. Quando eravamo in Brasile, stavamo facendo un lavoro, un viaggio di servizio. Když jsme byli před několika lety na aktivační cestě, na služební cestě v Brazílii. E dovevamo attivare un programma importantissimo. Měli jsme za úkol aktivovat jeden důležitý program. Programma di ristrutturazione e rigenerazione della materia. Program restrukturalizace a regenerace hmoty. Questo programma era posizionato sotto il Cristo Redentore a Rio de Janeiro. Tento program byl umístěn, nebo ten přístup, to přístupové místo, jak vstoupit do kontaktu s tímto programem, bylo pod sochou, kterou má Luisa, kterou má Freddy i na triku. Pod sochou Krista v Corcovadu. Al Corcovado. Io e lui siamo andati subito là, appena arrivati a Rio de Janeiro. La prima cosa che abbiamo fatto. My jsme tam s Fredym cestovali hned. To bylo hned první místo, kam jsme cestovali v okamžiku, kdy jsme přiletěli do Brazílie. E abbiamo visto il programma, l'abbiamo visto dentro di noi, l'abbiamo visto. Dokonce jsme měli možnost vstoupit do kontaktu s tím programem a vidět ho. Ma non bastava averlo solo visto. Ale nestačilo proto, abychom ho zaktivovali, nestačilo pouze ho vidět. Per poterlo attivare dovevamo affrontare una prova molto importante. Proto, abychom ho mohli zaktivovat, jsme museli podstoupit jednu velmi důležitou zkoušku, nebo náročnou zkoušku. Quindi siamo partiti per Alto Paraíso, Brasilia. A tak jsme se vydali na cestu do místa, které se jmenuje Alto Paraíso. Eravamo guidati, naturalmente avevamo i messaggi, přirozeně tutte le informazioni. Dostávali jsme informace, přicházely nám jednotlivé okamžiky nebo jednotlivé věci do cesty. Alto Paraíso, 200 km da Brasília, che è una città futurista al massimo. Alto Paraíso je místo, které je zhruba 200 km vzdálené od města Brazília, což je hlavní město Brazílie, které je velmi futuristické, nádherné. Ad Alto Paraíso c'era un amico nostro che si chiama Harry Colliver, che è un commerciante di cristalli. Na tom místě, kam jsme dorazili v Alto Paraíso, jsme se setkali s naším kamarádem nebo s člověkem, se kterým jsme se znali, který zároveň je obchoduje s krystaly. Okay. Che faceva ogni fine settimana faceva una cerimonia dell'ayahuasca nel suo centro, nel suo posto. V místě jeho centra se každý pátek uskutečňoval obřad ayahuasky. Io avevo 64 anni quando siamo stati in Brasile. Mě bylo 64, když jsme byli v Brazílii. E 90 kg addosso, ne avevo di più di adesso ancora. A měla jsem ještě asi o 15 kg víc na sobě než teď. Bene. Quando siamo arrivati lì, abbiamo sentito molto bene io e lui che se volevamo attivare quel programma fondamentale per la Terra. Když jsme dorazili na to místo, tak jsme velmi silně oba dva z nás dostali informaci nebo pocítili, že pokud se nám má podařit zaktivovat ten program, dovevamo passare attraverso la strada dell'ayahuasca. Museli jsme projít tou branou, prostoupit obřadem ayahuasky. La settimana prima che facessimo io
che io facessi la mia esperienza con la ayahuasca, c'era un'altra cerimonia, stavano svolgendo una cerimonia della ayahuasca e io ho visto la gente cadere per terra con la testa girata, vomitare da tutte le parti. Týden předtím, než jsme se rozhodli podstoupit tento obřad my, protože nebyla jiná cesta, jsme mohli vidět, jak lidé na základě toho obřadu tam pak padají po zemi, zvrací a mají mnoho velmi nepříjemných fyzických příznaků. Quindi non era molto tranquilla la situazione. Takže to nebyla rozhodně vize, která by byla velmi příjemná. Ma la dea Gemangia, mi sembra si chiami, la vero Gemangia, Gemangia della ayahuasca, mi dice se tu vuoi attivare quel programma. Mi řekla, pokud chceš aktivovat tento program, dovrai passare attraverso me. Musíš projít skrze mě. E io sono la custode di questa cosa. Protože já jsem strážkyní toho programu. Quindi io partecipo alla cerimonia. A tak jsem se účastnila. Prendo la ayahuasca per due volte. A absolvovala jsem dvě kola, dvakrát nalití. E dopo ho dovuto stare molto attenta a non morire, sinceramente. A pak jsem musela být hodně opatrná, abych neumřela. Veramente stare molto attenta a non morire. A musela jsem být skutečně velmi. Perché io non dovevo vomitare, assolutamente. Avrei scaricato attraverso il vomito. Io dovevo scaricare attraverso la psiche. Protože mým úkolem nebylo tou cestou, kterou já jsem měla projít, bylo ne zvracet, ale vlastně tu. Jakoby ten přenos informací měl projít skrze propojení se zemí. Za okolností, kdy to všechno nevyjde ven. E ho dovuto, dovevo superare i custodi, i guardiani del portale. Měla jsem zároveň za úkol projít přes strážce té brány. Quindi prima sono quasi morta, praticamente. Takže jsem nejdřív téměř zemřela. La paura è venuta fuori al massimo dei livelli. A strach se tehdy projevil v obrovských otáčkách, v maximálních rozměrech. Non ho vomitato una goccia di niente, ho tenuto tutto dentro. Ale podařilo se mi passato tutto da sotto. Nezvracet ani kapku. E però sono riuscita a superare la porta. Ale podařilo se mi projít tou branou. E insieme dopo avevamo la porta aperta. Pak jsme oba dva s Fredim měli tu bránu otevřenou. Poi siamo ripartiti per Rio de Janeiro. Pak jsme se opětovně vrátili do Rio de Janeiro. Siamo tornati al Cristo, al Corcovado. A opětovně jsme se vrátili do toho chrámu pod Kristem z Corcovady. E abbiamo potuto attivare il programma di rigenerazione e ristrutturazione. A bylo nám umožněno, abychom zaktivovali ty programy regenerace a rehabilitace buněčné struktury. To je velmi silný příběh, děkuji. È una storia molto forte, grazie. Hluboce se mnou rezonuje. Ma è una storia che più o meno sta risonando con me molto profondamente. Ah, ti credo, perché lui l'ha fatta, l'ha passato. Tutti vesim. Sono quelle cose che non puoi evitare, non puoi evitare. Jsou určité věci, kterým se nelze vyhnout, nebo kterým je potřeba čelit. Se sei un intronauta. Pokud jsi intronaut, neboli kosmonaut svého nitra. Intronaut. Se sei un intronauta e un eternauta. Un figlio dell'eternità e un figlio dell'interiore. Se sei un esploratore dell'interno. Syn věčnosti a syn niterného světa. Non eviti queste cose. Je asi dobré říci, že ayahuasca není a nemusí být nástrojem pro každého. Forse anche buono dire che ayahuasca non è e non deve essere necessariamente la via per tutti, no? Naturalmente, ognuno Přirozeně, no. Noi non facciamo promulgazione di niente e tra l'altro la ayahuasca non è una droga. Přirozeně je to tak, že každý má svou cestu a každý prožívá
to, co má prožít ve svém životě. Já jsem nikdy nebyl ani nebudu žádným hlasatelem nebo propagátorem čehokoliv, ale zároveň chci říct, chci zvědomit to, že ayahuasca není droga. No, je to droga. Posvátná rostlina, je to entita. Je una otra historia la ayahuasca. Dovolím se zeptat, jaký je vztah k Ježíšovi, k Ježíši Kristovi? Se posso chiedere qual è il tuo rapporto con il Gesù? È un mio amico. Je to kámoš. È un mio amico, mio fratello. Můj brácha. Io lo sento così. Já ho cítím takhle. Fin da quando ero bambina, quando leggevo il Vangelo mi veniva da ridere. Když jsem čítávala evangelium, tak jsem se dost smála. Ma non perché, non perché non ridevo perché ridevo perché lo riconoscevo. Ne smála jako posmívala. Capivo tutto quello che diceva. Jsem ho rozpoznávala, protože jsem rozuměla tomu, co předával, co učil. Tutte le sue parabole erano facili da capire, almeno parlo per me. Jeho podobenství byly velmi snadné k rozpoznání, k pochopení, alespoň pro mě. Leggevo le parabole del Cristo e ridevo dentro di me come per dire, ma tu guarda, che cosa ci tocca fare per fare capire qualcosa alla gente. Cioè io ero nei panni suoi, mi mettevo nei suoi panni. Když jsem četla jeho podobenství, tak, nebo aspoň to, co se dochovalo, tak jsem se tak jako uvnitř usmívala a říkala jsem si, je neuvěřitelný, čím vším musíme projít, abychom pochopili některé věci, když jsou přeci tak zřejmé. È mio fratello. Je to můj brácha. Cristo è mio fratello. E il logos è mio padre. A logos, neboli zdroj, stvořitel, je můj padre. Táta. Gaia è mia madre. A Gaia, Země je moje máma. Questa è la mia realtà. To je moje realita, to je moje skutečnost. Proč je těžké pochopit, že je to snadné? Perché è tanto difficile capire che è tanto facile. Perché ci sono gli ego che chiudono questa strada. Protože lo fanno apposta. Jsme přišli do stavu zapomnění, vědomě. A tady v té úrovni, do které jsme přišli, vládnou ega a strachy. A ty se nám snaží dát zapomenout. Ego è un programma. L'ego è un programma. Jsou to programy. È un programma di controllo. Jsou to programy kontroly, programy ovládání. È stato creato apposta per tenere gli esseri controllati. Come si dice, incanalati, indirizzati. Tento program byl vytvořen vědomně proto, aby ovládal, aby udržoval v nějakých kontextech jednotlivé úrovně života, jednotlivé perché, formy života. Sì, un sistema di controllo per tenere tutti quanti incasellati bene, ben inquadrati. Je to systém kontroly a ovládání, který vlastně je, nebo činí tu pokličku, aby bylo velmi obtížné nadhlédnout pouze skrze vůli. Perché quello che stiamo dicendo continuamente noi anche durante i nostri seminari. To, co říkáme a neustále to opakujeme i na seminářích. Perché le persone che sono tanto ricche, che hanno tanto denaro, i potenti ricchi della terra, i grandi ricchi. Sì, no, vuol dire pure. Sì, devo I capire. Grandi ricchi, no, no, perché dopo continuo io. I grandi ricchi sono i più poveri in assoluto che esistano. To, co vlastně neustále sdílíme i při těch setkáních, je důležité pochopit, že ti největší boháči, ti, kteří vlastní spoustu toho hmotného majetku, jsou ve skutečnosti často největší chudáci. Sono le anime più indietro, più vecchie, non vecchie, più involute. Se velmi často, ne vždycky, ale velmi často jim něco zásadního chybí. Sono quelle ancora preistoriche, antiche, proprio. Jsou to duše na úrovni
prehistorické. E che non hanno altro potere, non possono pensare a nessun altro potere, che è quello che gli dà la materia. A oni vlastně myslí nebo se soustředí pouze na tu sílu nebo moc, kterou jim může dát hmota. Ti faccio un esempio, se posso. Jestli můžu, dám příklad. Prendiamo questo bicchiere. Vezměme tenhle hrníček. Io vedo che è bianca. Já vidím, že je bílý. È fatta in un certo modo, vedo una forma. Vidím, že je vytvořený do určité formy. Che sicuramente la vediamo tutti uguale questa forma. Určitě všichni tu formu vidíme stejně. Qui c'è delle cosine rosse. Tady má takový červený. È un disegnino bianco. Kolečka a tam bílý obrázky v tom. Sai perché la vedo così? Víš, proč ji vidím takhle, ten hrníček? Perché il mio cervello, il mio computer, protože můj mozek, můj počítač, ha un sistema di decodificazione della forma. Má svůj systém, jak dekodovat určitou formu. Posso decodificare una forma. Můžu dekodovat určitou formu. E poi ho un programma di colori, un programma cromatico. Pak mám program, který definuje nebo rozpoznává barvy. Che mi fa vedere che è rosso, che non è verde, che non è giallo, che c'è, sono dei colori, bianco, rosso. Ecco. Tak ten program mi říká, jsou tady barvy bílá, červená. E poi c'ho un sistema di misurazione. Pak mám svůj systém, který měří. Che mi fa vedere quanto è alta, quanto è, che spessore ha, jaký tam jsou rozměry. E poi ho un programma di peso, di lettura del pak peso. Pak mám určitý program, který čte váhu. Perché ho tutte queste cose? Proč mám všechny tyhle věci? Perché sono abbastanza evoluto, il mio cervello si è completato. Protože jsem dostatečně vyvinutá a moje programy jsou funkční. Se tu prendi un'anima che ha un cervello incompleto, v okamžiku, kdy si vezmeš duši, jejíž mechanismus nebo mozek je nekompletní. Il programma del colore gli fa vedere verde quando è rosso, gli fa vedere la tazza quadrata quando è rotonda, o gli fa vedere addirittura che non è una tazza, che cos'è. Tak vlastně ty programy podávají deformovaný obraz. Sono anime che sono ancora indietro, incomplete. Jsou duše, které jsou na jiném, řekněme, evolučním stupni, jsou určitá témata nebo určité oblasti, které nejsou dokompletované. Il loro laboratorio è ancora mal funzionante, manca di pezzi, manca di opzione. Řekněme, že tam chybí ještě určitý součástky. Quindi non potrà mai vedere quello che vedo io o che vedi tu, noi, quello che vediamo noi. Nemůžou vidět to, co vidím já, nebo ty, nebo spoustu dalších lidí. Tu puoi andare a dire, oh, io ho visto le navi, le astronavi passare sulla mia testa. Tu le hai viste, tu puoi vederle. Můžeš přijít za nima a říct, já jsem viděl vesmírné lodě, jak mi letěly nad hlavou. Perché tu hai degli strumenti specialmente sensibili. Viděl, ty jsi měl možnost prostě odhrnout další ty závoje té mnohaúrovňové skutečnosti. Che ti permettono di vedere le astronavi. To, co nám umožňuje vidět jednotlivé rozměry, je úroveň našeho odevření. La maggior parte della gente non ha ancora questi strumenti pronti. Ale řekněme, že v současnosti ještě velká část lidských bytostí nemá dokompletované některé nástroje nebo mechanismy, systémy, které nám umožňují vidět nebo vnímat. Quindi quando tu vai da una di queste persone a dire io ho visto le astronavi, questi dico tu sei matto. Sei tu che sei matto. Tak v okamžiku, kdy některým lidem, když vyprávíš nebo sdílíš s nima, co jsi viděl nebo co prožíváš, tak oni ti řeknou, že jsi blázen. E anche la scienza che fa parte della massa ti dice che hai le allucinazioni. Věda, která oficiální věda, která je součástí té masy na té úrovni vědomí, tě bude považovat za blázna, protože Vece to není dokázané, dokazatelné. Hai un laboratorio ultimo modello?
Ale ty máš počítač poslední generace? Multipu optional. Nebo program poslední generace, který má mnohem víc funkcí. Che ti permette già di vedere quello che gli altri non vedono. A který ti umožňuje vidět to, co ostatní nevidí. A pak přijdou naši přátelé z hůry. E poi vengono i nostri amici da su. A jejich počítač vidí molekulární vazbu. Loro computer vede il collegamento molecolare. Certo. Vidí ten porcelán. E vedono il porcelano. Místo, stav a pláč země, odkud porcelán pochází. E anche il posto da dove è venuto, il pianto della terra, e tutto quanto con che collegato. Ok, però qua c'è già una differenza. C'è già una differenza. Perché quando una persona interpreta la vita a livello spirituale, ha già tutti gli strumenti per vedere come vedono loro. Ano, tady už je právě ten rozdíl v tom, že v okamžiku, kdy vidíme ten vlastně tu realitu nedeformovanou a kdy zároveň dojdeme do určitého stavu té duchovní otevřenosti, tak máme zároveň přístup ke všem nástrojům nebo ke všem programům, které nám umožní vidět to samé, nebo tu samou úroveň, ty samé hloubky a vhledy, které vidí naši přátelé, se kterými jsme se dlouhou dobu neviděli. Perché non li vedi ancora? Perché c'è ancora ego da eliminare. C'è ancora sporcizia psichica da eliminare. Proč nevidíme ještě některé věci? Protože jsou v nás ještě strachy, které a ega, které je od kterých je potřeba se osvobodit. Ještě tam máme plno sraček. Un problema di evoluzione si trasforma in una mancanza di un pezzo. Cioè di un optional, la mancanza di uno strumento, un problema di evoluzione. Un problema di sporcizia psichica si trasforma solo in purificazione. Una volta che hai purificato il pezzo, tu puoi usarlo, ce l'hai. Puoi ripetere dico, ancora un problema di involuzione, di bassa evoluzione. Problem nedostatečné vyvinutosti. Si trasforma nella mancanza di un pezzo, proprio non c'è. Je vlastně výsledkem toho, že chybí určitý kus jakoby do té skládačky nebo do toho vývojového procesu. Facciamo ancora un altro esempio. Però è la seconda parte che sì, hai detto. Aspetta, facciamo prima un altro esempio. Prendi una macchina anni 20, un'automobile. Vezmeme auto z 20. let. Come era fatta una macchina degli anni 20? Aveva le ruote, il volante, quello che vuoi. Ma se la paragoniamo, una macchina degli anni 20, a un ultimo modello di macchina sofisticata di oggi. Vezmi auto. Jedno z prvních aut z 20. let a postav ho vedle posledního modelu nějaké současné značky. Servo freno, servo sterzo, servo questo, servo quell'altro, satellitare. Posilovač volantu, ABS, ASR, GPS navigace, autopilot. Gira di là, si alza di sopra, si alza di sotto. Cioè, se to zvedá nebo snižuje. Quanta differenza c'è tra la prima macchina? Jsou to obě auta. Ale je mezi nimi velký rozdíl. Quindi vuol dire che la macchina ultima generazione ha molti più pezzi a disposizione. Řekněme, že to auto té poslední generace má mnohem víc funkcí a řekněme schopností. Allora facciamo che noi oggi siamo una generazione di macchine ultima generazione. Oggi. Però ci abbiamo un problema, un virus che blocca tutto il motore. Tak řekněme, že my jsme v současnosti ty auta poslední generace, ale máme jeden problém ještě pořád. Něco blokuje výkon našeho motoru. E allora cosa succede? La macchina ultima generazione, che può fare va su va giù di qua di là, fa quello che ne pare. Auto poslední generace, který může úplně neuvěřitelné věci. Si comporta come se fosse un monopattino o una bicicletta. Se nakonec chová jako koloběžka.
non sa di essere una macchina ultima kolo, generazione. Protože neví, že je to auto poslední generace. Perché il virus blocca tutte le sue funzioni superiori. Protože ten virus blokuje všechny její vyšší funkce a schopnosti. I nostri fratelli dello spazio non possiedono il virus. A naši přátelé tím, že nevstoupili do této úrovně, nemají tuto zkušenost, ale zároveň nemají ani vlastně tu ztrátu paměti toho, kdo jsou. Allora possono vedere la sostanza molecolare della ceramica, possono vedere la dilatazione energetica. Zároveň molekulární strukturu této keramiky, můžou vidět její dynamiku, její il campo aurico, aurické pole, il respiro della tazza, dech toho hrníčku, oppure possono parlare con lei, a nebo s ním můžou mluvit, possono fare 10.000 cose in più, můžou dělat 10.000 věcí víc. E per questo noi non dobbiamo temere di essere inferiori. A proto je pro nás důležité, abychom neměli strach z toho, že jsme horší nebo nižší, podřadnější. Noi siamo solamente sporcati dal virus della paura. My jsme pouze zaneřáděni tím virem strachu. Ma noi siamo come quelle macchine ultima generazione. Ale jsme jako ty auta poslední generace. Anche io, che ho 67 anni. I já, která má 67. Forse sono una vecchia astronave. Una delle prime. Já jsem stará vesmírná loď. Tipo il Falcon di come si chiama? Di Guerre Stellari, di Řekněme, že jsem starý model. Tu sei una macchina già più moderna. Ty už budeš mít jako víc vymakanější soustroj. Però io sono un po' più vecchia di te. È un po' più antica. Mluvíme teďka v obrazech, v symbolech. Jasně. E allora siamo lì, vedi? On ten, děkuju. Si odskočit. Jenom ještě řeknu jednu otázku. Uděláme pak malinkou technickou pauzu, ale vydržíme pak ještě chvíli, poprosím, ještě třeba 10-15 minut. Facciamo adesso una pausa, ma ancora poi dopo 10-15 minuti. Mám ještě dvě tři otázky ještě mám. Jenom ještě k tomuto poprosím, že nechci filozofovat. Non voglio filozofare, non voglio. Ale napadá mě, že na però, určité úrovni našeho pobytu na Zemi, su certo livello di nostra esperienza sulla Terra, i ten strach byl důležitý a bylo zapotřebí. Anche questa paura era importante, sì, protože byl součástí naší půdové výbavy. Perché era faceva parte di nostri di nostro equipaggio. Sì. Ale teď je čas to odhodit. Instinkt. Jako balon. Odhodí zátěž, aby vyletěl výš. Giusto, giustissimo, giustissimo. Naprosto. Sì. Io ho detto all'inizio che il più grande maestro in assoluto è il diavolo, se vogliamo usare questa parola. Já jsem řekla i na začátku, když to parafrázuju trochu, že tím největším mistrem je, ať už budem to pojmenovávat jakkoliv, třeba ďábel nebo prostě ta. Perché Dio è comodo, si sta bene con Dio, tranquillo, lui è felice. S tátou je to všechno v pohodě, jako s tím je ti dobře. Říká táto italsky. Dio ti carica le batterie. Otec a táta v italštině. Padre e papà, no, ale já překládám táta, protože papá, jako s otcem je to víš jak tak. Padre e papà je uguale. S tátou je krásný, nejsme zvyklí hovořit o tátovi. No. O nebeském tátovi. Jo, jo. Dio è comodo, è bello, ti carica le batterie, ti fa star bene. S tátou si dobiješ baterky, je ti s ním dobře, bavíš se, con Dio ci si diverte, è bellissima la storia. Yeah. Ma se vuoi crescere ci vuole il diavolo. Ale pokud chceš růst, perché ti fa così, tak potřebuješ občas dostat průplesk, potřebuješ se konfrontovat s něčím, co je velmi odlišné od toho, na co jsi zvyklý. Perché appena ti fermi un attimo che ti rilassi. Protože jakkoliv se na chvíli zastavíš a zrelaxuješ. Arriva il diavolo ti dà un calcio nel culo. Tu fai. Tady. Porca vacca. Tak přijde ten velký mistr, kopne tě do řiti
a řekne ti, vstávej, je potřeba se ještě učit. Ti dice, cosa devi fare, muoversi, c'è da fare qui, là, là. Říká, tady se flákat nebudeš. Guarda intorno, questo. Quindi il grande maestro, è un grande maestro. Ten princip, který jsme se sem našli naučit, je velký učitel. E questa esperienza della materia che stiamo vivendo noi è la più bella in assoluto. A tahle zkušenost, i když je často velmi náročná, často velmi bolestná, je ta nejhlubší a zároveň nejkrásnější zkušenost, kterou jsme zatím měli příležitost prožít. Noi lo sappiamo oggi che questa esperienza che stiamo vivendo sta muovendo l'energia non solo qua. My jsme si už zároveň i dnes na úrovni toho rozpomenutí vědomi, že to, co prožíváme tady, to, co se odehrává tady na planetě Zemi, je důležitý nejenom pro nás a pro vývoj planety Země. Lo sta muovendo in tutta la galassia. Ale hýbe to celou galaxií. E sta già andando a toccare le altre galassie. A už ten vlastně ty změny ovlivňují i další galaxie. Perché il programma principale della fonte, la prima idea, la grande idea originaria della fonte era di eliminare il virus della paura là dove è stato inserito. Ed è qua. Protože tím vlastně tou esencí našeho poslání tady, tou první myšlenkou, proč tento projekt byl vytvořen, myšlenkou zdroje, bylo vlastně pochopit a na základě toho pochopení přetvořit ten starý program strachu, který sloužil až doteď k celému vývoji vesmíru, bylo právě vstoupit do úrovně té největší, nejhlubší koncentrace toho kořene a přetvořit, posunout celou tu hru o stupeň vejš. È qui che c'è il pulsare profondo, è qui che c'è. Tady to tepe. Il 666. Děkuju moc. Uděláme malá pauza a pak mám ještě tři otázky, prosím. No tak rozumíš? Facciamo la pausa e poi tre domande. Va bene. Sì, perché dobbiamo andare anche in bagno, io devo andare a capire. Festa oggi finalmente l'uomo lo scende.
dove temi, perché la paura ora nel cosmo può andare sicura, che tutti saranno da ora fratelli, amici amanti nel cuore gemelli, or sostendete le ali dorate, ecco ritorno al mondo delle fate, per riportare la felicità laddove ha vissuto la povertà, or su graziose tu è ritornato, su questo mondo abbandonato nessuno più ci potrà separare, con l'uomo unito dobbiamo restare. No, no, no.